Můžeme. Dnes si vyrobíme most z obyčejného papíru. Možná vás překvapí, že tento most unese i několik set gramů. Co budete potřebovat? No tak samozřejmě, pokud budeme dělat most z papíru, tak budete potřebovat ten papír. Je to obyčejný papír, který se používá do tiskáren, do kopírek. Dále budete potřebovat obyčejnou tužku, nůžky, dostatečně dlouhé pravítko, lepící pásku a nějaké dvě opory, které budou pod mostem. Jako opory můžete klidně použít například nějaké knížky, které jistě máte doma. Připravíte si jeden list papíru. Zde jsem vám vyfotil obal. Je zde napsáno, že tento papír má hmotnost 80 gramů na metr čtvereční. To znamená, že se jedná o normální, standardní, tenký papír. No a pokud ten papír umístíte takhle přes ty opory, tak vidíte, že ten papír se normálně prohne a bude se vám uprostřed dotýkat podložky. No a pustíme se do práce. Zde je ten papír normálně na výšku. Vy tohle kótování nebudete dělat. To je pro vás takový výrobní postup. Tady vidíte, že budete na tom papíře dělat čáry, které jsou od sebe vzdálené 20 mm. A úplně vpravo vám zůstane proužek papíru, který má šířku 30 mm. Pak ten proužek o šířce 30 mm odstřihnete. Proužek přeložíte na půl a v místě přeložení rozstřihnete. Následně si na ty kousky papíru uděláte tyto čáry, které mám provedené tuškou. Opět nebudete tyhle ty kótovací čáry a kóty vůbec provádět. Je to jenom pracovní návod pro vás. To znamená, tato čára bude od tohoto okraje vzdálena 19 mm, následně ve vzdálenosti 55 mm od této čáry bude čára další a ve vzdálenosti 19 mm poslední třetí čára. Stejné čáry uděláte i na tom dalším kousku papíru. Poté budete podle těch čár papíry ohýbat. Jako pomůcku můžete a nemusíte použít pravítko. Zde vidíte směr ohýbání. Následně papír složíte. Nejlépe, když ho uložíte na stůl a tímto způsobem ty konce slepíte k sobě. Přebytečné kousky lepící pásky ustřihnete. Následně tento díl vytvarujete, výsledek je zde vyfocen. S druhým dílem provedete to samé, takže budete mít dva stejné díly. Poté začnete list papíru skládat podle již připravených čar, abyste ve výsledku získali takovouto harmoniku. No a pak už zbývá jenom tu vytvořenou harmoniku nasunout do
připravených dílů a rozprostřít, vyrovnat, aby tam ta harmonika byla rovnoměrně rozmístěná. A pak už můžete list papíru umístit na připravené opory, ze kterých se vám ten papír v předchozím případě, kdy ještě nebyl poskládaný, prověsil. Vidíte, že tentokrát se papír nejenom neprověsil, ale také vytváří mezi oporami hezkou úsečku. A nejenom to, ten papír můžete i zatěžovat. A jak vidíte, přestože je most zatížen skleněnou nádobou, tak se nám neustále neprověšuje. Abych zvýšil hmotnost tělesa, tedy abych zvětšil sílu, která na most působí, tak jsem do nádoby začal nalévat roztok vody s hypermanganem. Vidíte, že náš papírový most neustále drží. A to i přesto, že hmotnost skleněné nádoby s hypermanganem byla, jak jsem později zjistil, téměř 400 gramů. Budu doufat, že při vašich zátěžových zkouškách most nedoznal nějaké větší úhony, protože ho budu pravděpodobně chtět vidět, až přijdete do školy, stejně jako ty vaše výkresy v sešitě a stejně tak jako vaši papírovou krabičku.